Dopravní podnik stále spolupracuje se všemi školami v rámci Hradce Králové a blízkého okolí a je to jedna z našich prezentačních akcí, kterou máme pro malé děti, pro mateřské školky Hradce Králové. Přijedou k nám do areálu, co málo kdo vidí, je, jak se autobus myje, takže nejdřív projedeme míčkou, potom pro ně máme připravené nějaké soutěže a nakonec si projdou celý areál, včetně lakovny, montáží na dílnách. Co se vám u nás v dopravním podniku nejvíc líbilo? Myčka na autobusy. Taky myčka na autobusy. Taky myčka na autobusy. Komu se líbilo něco jiného než myčka na autobusy? Mně se líbilo, jak jsem seděla za volantem. A co se líbilo tobě? Mně se líbilo, jak jsem tam opravoval to kolo. Motor od autobusu tam. Obavně.